Tak vážení přátelé, jedeme pro kolegu a jedeme na Řepín, tam budeme čistit v Sokolovně a potom zajedeme do kempu. Přepínám. Mraky. Thank you.
Je dneska den, víš? A spaní, vole. Spal bych jak pes. Vy ospalej. Pani, on mi volá. Tady z Mělníka. Měl týká záchod, ale když tam dneska se dostanu, jo? No. Tak ti volám. Dneska mi to udělali, no. Mě ráno volala hryčkéru a najednou se má hotový. No. To je normální. Včera byl den. Včera, a proč? Jsem byl. Plný veltrusí fit. Potom jsem měl ještě do Melčina, to je u Českého Dubu. To tam. Oni praskla trubka na zasnou vodu, vej, v tom baráku. Říkal něco, že tam jedeš včera? No, že jsem to odval, jsem měl až v sobotu. Musel domů ve dvě ráno. Tamhle. Jelo za mnou auto. Jsme na Mělnici. Uh-huh. A najednou zmizelo, viď. My jsme zastavili na to, no. A to napálil, no, rozpodílel. Ženská to řídila, no. To je po smrti a tady to bylo před půlnocí zavřeli. No a to jsem byl akorát, protože tam měli Mělnického vtelná hasiči. Mezi Beznem a Vtelnem to bylo, no schořela, tam to začalo hodet. Žrala nebo jela jako prase, no, nechápu, no, taky tam, no. A tam mezi takových let a nikdy nic. Nechápu. Nebo měla technickou závadu na vozice, no. To jela dolů, ne? Se jí stalo dolů, ne? No, za mnou jela. Takže ona jela jako na Mělník, jo? No. Měli? Já myslel, že jela tam a pojezla. Za mnou jela auto. Potom... No jak se tam mohla vyjebat, když jela na Mělník, tak to vůbec nechápu. Nevím, já jsem ji potom popojel, jo. Jsem asi 100 metrů, viď, a najednou auto zmizelo, viď. Pak jsem myslel, že tam zastavili, viď, někde a... na záchod, tam byly senky, víš? A to auto bylo napocený až za tou zatáčkou, takhle, takhle jako předek mělo doprava, tak to nechápu, vole. To se nějak otočilo. To jsi udělal, co prý naprala, ale vím. No jasně, ale byla jakoby za tou zatáčkou. Byla jako na tý rovný, tak jako vysvětli, skoro, tak mi vysvětli, jak to tam... Co
Ale je tak jako prase, dostala smejkem, já nevím. Nevím, normálně auto zmizelo a jsem myslel, že tam... No, tam někdo je řadí asi, že tam volali pomoc. Jsem tam viděl i ten vrtulník, jak tam přistál na tu silnici. To bylo dobrý. Takej frajer to napotil, tam asi zastavil, napotil to a dal to na Facebook. Tady, no.
plavu. No, on předjížděl a ten musel zastavit. Na plný čáře. Dojeli Bartošovi. Nešel zamykat včera, nešel zamykat auto, vůbec. No. Zastavu Vaška Brnicha, no. To jde, jo. No, dal mi tam nový vysílač. Nový tady to. Mi to druhý přines, já ti to spáruju. No a... mu vypadlo v krámě, tady to jedno, vej. Ale když se nemusí párovat, já... Tam, jsem to našel v krámě. No. Dalo mi to tisícovku, ale zamyká to. Tak má. Tak je to možný, víš, že ten vysílač odešel. Ten tam je přes tři roky, no. No. To dělá Briny, víš. Byly krpály tam nahoru. A viděl jsem, naproti mě byl jechtě. No. Úzký silnice, víš? Ale pěkný. A když jsi přijel jako do Středočeského kraje, jo, tak samá záplata, tohle, hrby, tohle, tam byla akorále silnice, ještě lepší, v Liberském kraji.
No. No, ještě mu to trochu klepe, no. Policajti blikali na mě, já jsem si to ani nevšiml. Stará mi říká, blikali na tebe policajti? Já říkám, ale prosím tě, tak to asi byli nějaký kamarádi, nebo já nevím. A za vteřinu ona na mě, ty vole svítíš? Já říkám, ne. Aha. Takže oni na mě blikali, abych si rozsvítil světla. Hmm. Já jsem zapomněl. Thank you.
To si pletu, tam to je, není to kolovna, jsme na Řepíně vlastně, to je škola tam dole, ne vlastně. No. Jo. No, ne, tady se stáně nebyl, mohle. Odpora u kozla. Co bude? V nemocnici leží pacientka a na ní se skláně doktorka a doktorka říká, no tak, stáváme, byla jste 3 roky v komatu. A pacientka říká, no výborně, tak to už budou moje kufry z dovolený náčišti. Tady ho trecháme. Já nevím. To tady ty dveře budou, nebo... To je do hospody tady ty dveře asi, ne? Tam píšou hospoda u kozla. Hlavně už jsou kufry na cestě. Nebudou to jenom do hospody. Já to neznám, já nevím. Jsou nějaký dveře ze strany ještě. No. Co? No. Ale žijím, přátelé. Víte, kde jsme? Nevíte. Já vám to řeknu. Tady má hospoda dveře, tak tady ty nejsou do hospody. To jsou asi bývalí. Asi jo. No. Takže já se budem couvat. To jen do hospody, nebo? Tady. Nevím, cokoliv mě říkal. Nevím. Tak budem končit, já musím volat, že jsme tady už. Tak se mějte krásně a skládejte básně. Pražská stavební obnova je blízko našeho domova. Když se instalatér usměje, radiátor se ohřeje. Je teplé, je? Tak, ahoj.